videa. Dneska bych se chtěl opět zaměřit na jeden z vašich dotazů, který pro dnešek směřoval na téma posílení úchopu. To znamená, že v dnešním videu bych se chtěl zaměřit na všechny způsoby, jak my vlastně můžeme úchop posilovat. Bez nějakého dalšího zdržování se můžeme vrhnout na to, co máme napsané na tabuli. Zase upozorňuji, odkaz vlastně na popisky z tabule budou dole pod videem v poznámkách, takže se tam prosím podívejte, odkážu vás do blogu na webu www.rudes.cz, tam můžete vlastně najít veškeré poznámky, které mám zde na tabuli. Teďka už se pojďme vrhnout na to, co zde máme napsané. Takže první dva body, které zde máme, je vlastně obecná síla úchopu a specifická síla úchopu. Tohle je takové rozdělení, které jsem si já teďka vymyslel pro toto video, abychom vlastně měli jasno pro to, za jakým účelem my ten úchop trénujeme. Co se týká té obecné síly, tak je to vlastně pro mě jakoby trénink úchopu nebo síly úchopu pro nesilové sportovce, po případě pro kondiční sportovce. Jednoduše nám jde o to posílit úchop obecně, to znamená tak, abychom měli silnější úchop, řekněme při držení všech různých předmětů. Na druhou stranu, pokud máme potom trénink specifické síly, tak to beru čistě pro silové sportovce, jako jsou třeba powerlifteri nebo strongmeni. Proč specificky? Protože zde ti powerlifteri nebo strongmeni cvičí s nějakým specifickým nářadím, ať je to třeba pro powerliftera mrtvý tah, nebo pro strongmena to může být axel, popřípadě kufry, které mají nějaký rozměr. To znamená, že potom, když budou trénovat, tak budou používat nějaké specifické vybavení tak, aby zesílili specificky s tím implementem, s kterým oni budou soutěžit. Jo, je to trochu něco jiného, než pokud se staráme pouze o tu obecnou sílu toho úchopu. Za chvíličku si třeba řekneme, že i ta obecná síla může být výhodná vlastně pro to, aby ji trénovali všichni, i ti siloví sportovci. Nicméně teďka ta první odrážka, které se chci věnovat, je trénink té speciální síly toho úchopu. Důležité vlastně zde je, že je to, trénink se soutěžním vybavením. Jo, jak už jsem nakousil, tak vlastně pokud máme silové trojbojaře, tak máme v IPF federaci osu, která má průměr 29 mm, to znamená, že bude vhodné, pokud vlastně ten trénink úchopu, který si řekneme za chviličku, pro ně specificky, bude probíhat třeba s tou osou 29 mm. Pokud máme zase trojbojaře, který soutěží vlastně s deadlift barem, jo, s osou speciálně pro mrtvý tah, která má menší průměr úchopu 27 mm, tak zase může trénovat s tím deadlift barem, po případě klidně může trénovat s klasickou olympijskou osou, která má 28 mm průměr. Proč? Protože většinou vlastně, pokud bychom trénovali jakožto závodník v IPF organizaci, která má průměr 29 mm a trénovali bychom třeba na ose, která je určená pro mrtvý tah, 27 mm, tak ty 2 mm vlastně v tom průměru dělá velký rozdíl, a pokud někdo třeba provádí hook grip, tak jako já, zámkový úchop, tak ty 2 mm můžou být hodně poznat a dělají hodně velký rozdíl v tom, jakou sílu úchopu my máme. To znamená, podle toho, v jaké závodíme vlastně té federaci u toho trojbojaře, tak s takovou osou je dobré potom provádět náš specifický trénink toho úchopu. Co se týká strongmanů, tak potom zase pokud jdeme na soutěž, tak je dobré vědět třeba jaký průměr budou mít třeba ty kufry, po případě axel, jaký tam má průměr, a zase trénovat s podobným vybavením, které potom bude na té soutěži, protože získáváme nějakou specifickou adaptaci, vlastně specifickou sílu pro ten úchop, která je vlastně nejlepší pro to, abychom potom absolvovali nebo splnili ty soutěžní podmínky co nejlépe. Jo, takže trénink se soutěžním vybavením. Máme tady vlastně příklad toho powerliftera, toho strongmana. Co se týká potom toho powerliftera, tak vlastně máme tady variace, jak můžeme trénovat ten úchop pro mrtvý tah, protože mi jasné, že dostanu nějaké případně další dotazy na toto téma, kdybych to zde nezmínil. Takže jako první odrážka je trénink bez trhaček. Jo? Trénink mrtvého tahu bez trhaček. Často se stává, že vidím sportovce, kteří tahají v posilovně maximální váhy, používají trhačky, zvedají, řekněme třeba o 20-30 kg více, než by zvedli normálně. To je vlastně ještě umocněné o to víc, pokud vlastně sportovec tahá v trhačkách nad matovým úchopem, který vlastně ty ruce můžeme spustit o něco níže, než když používáme střídavý úchop, kdy ten úchop náš, řekněme, nebo ta délka těch rukou je o něco kratší, než když máme ruce pouze nad matově nebo zámkově. Jo, to znamená, že vlastně pokud sportovec používá střídavý úchop, tak už tady máme dvě věci,
které jsou trošičku odlišné od toho, než bychom měli na závodech, jo, když si dáme trhačky. První věc je ta, že vlastně táháme nad matem, to znamená zapojení toho zádového stavstva pro zpevnění je úplně jiné. Současně ta technika toho tahu se může trošičku změnit a také vlastně máme ty ruce o něco delší tím nad matem, než když máme ten střídavý úchop jednu ruku nad matovou, druhou potom pod matovou. Jo, takže tohle jsou dvě věci a proto je důležité trénovat co nejvíce jakoby, s tím úchopem, který my budeme používat na té soutěži. Pokud by tam byl problém v tom, že my řekněme, máme problém potom se zdravím dlaní, popřípadě jako já jsem měl problém se zdravím palce, kdy se mi po určitém objemu, vlastně já tahám hook gripem, tak když se mi po určitém objemu odtahaných sérií na ten mrtvý tah začal ten palec trhat a potom jsem vlastně nemohl skrz to pořádně odjet ten hook grip, tak jsem věděl, že můžu třeba zvládnout 10-12 pracovních sérií za ten týden klasický hook gripem a potom budu potřebovat trhačky. Nicméně ten tréninkový objem pro to, abych zase posílil ten úchop, tam byl dostatečný. Jo, to znamená, co tím chci říci, pokud vlastně sportovec chce používat trhačky, tak je vhodné alespoň řekněme třeba 50% nebo 3/4 toho tréninkového objemu se snažit odjet bez těch trhaček a teprve potom, když víme, že ta technika i vlastně ta síla toho úchopu specificky pro ten mrtvý tah tam je, tak můžeme použít ty trhačky. S tím vlastně, jak už jsem říkal, je vlastně spojené i to, pokud sportovec tahá hook gripem, tak je to o něco podobnější a může používat ty trhačky, než když sportovec tahá střídavým úchopem. Střídavý úchop už jsme řešili, hook grip, kdy si vlastně otočíme palec okolo té osy, potom jej přikryjeme ostatními prsty, je, řekněme, mnohem podobnější v tom, že vlastně ty ruce máme nad matem, je tam stejná délka těch rukou víceméně. Jo, to znamená, že není to takový rozdíl, když taháme hook gripem a potom, když si dáme trhačky, než když taháme vlastně střídavě a potom si ty trhačky dáme. Jo, to znamená, k tomuhle je také nutné trošičku přihlédnout, pokud máme ten hook grip, nemáme s tím nějaký velký problém, máme třeba dlouhé prsty, jo, tak víme, že ten úchop nám bude držet a pokud je tam problém jenom v tom třeba s tím zdravím těch rukou, popřípadě těch prstů, tak můžeme ty trhačky používat o něco více. Jo, nicméně takhle třeba k tomu přistupovat a absolvovat určitě více toho tréninku, aspoň těch 50% nebo 3/4 bez těch trhaček. To samé potom platí popřípadě i pro strongmany, nemá cenu třeba tahat kufry o 20 kg těžší na každou ruku, než bychom zvládli vlastně bez těch trhaček, pokud na té soutěži půjdeme bez trhaček, jo, což jsou vlastně všechny soutěže skoro, takže budeme používat určitě vlastně ten trénink bez těch trhaček také. Jo, nemá cenu si trhačky dávat, abychom zvládli nějakou těžší váhu, pokud ji nejsme schopni unést v rukou. Potom vlastně druhý bod, který zde máme, už se týká vlastně samotného toho specifického tréninku toho úkopu, jo, pro ten silový trojboj. Mrtvý tah vlastně můžeme používat například držení posledního opakování na 5 až 10 vteřin. Jo, v každé sérii. To znamená, od té doby, kdy máme pracovní série, řekněme 3 až 4 pracovní série, tak my na každou tu pracovní sérii můžeme přidat 5 až 10 vteřin držení toho posledního opakování. Řekněme, že tím pádem vlastně třeba na 4 sériích, pokud držíme 10 vteřin, získáme 40 vteřin tréninku úchopu navíc ve specifických podmínkách, vlastně v té fázi, kdy my, nebo na tom cviku, který my normálně provádíme. Jo, takže 5 až 10 vteřin na konci každého posledního opakování té pracovní série můžeme podržet ten mrtvý tah, získáváme vlastně takhle specifický nebo rozvíjíme specifickou sílu toho úkopu. Druhý bod, který zde máme na trénink té síly úchopu pro mrtvý tah, tak vlastně je heavy rack hold, jo, to znamená těžké vlastně držení činky v kleci. Jo, máme tady postup 30 až 5 vteřin. Co to znamená? Tak jednoduše my vlastně postupujeme první týden, začneme třeba dvakrát týdně trénink toho úchopu, budeme provádět řekněme 2 až 4 série po 30 vteřinách výdrže s lehčí vahou. Potom každý týden my můžeme ubírat 5 vteřin, to znamená týden 2 pojedeme 2 dny v týdnu 25 vteřin, zase držíme vlastně pro 2 až 4 série těch 25 vteřin, o něco přidáme váhu, třetí týden snížíme na 20 vteřin, čtvrtý týden 15, pátý týden 10, šestý týden potom 5 vteřin, potom můžeme začít znovu zase s nějakými těžšími váhami, než jsme měli tady těch prvních 6 týdnů pro každý ten časový interval. Jo? Takže ubíráme vlastně každý ten týden o 5 vteřin, absolvujeme 2 tréninky toho úchopu pro 2 až 4 série. Většinou ve dnech, kdy
Tohle se může lišit, pokud nemáme problém s regenerací toho úchopu, tak můžeme zařazovat ten trénink úchopu ve dnech, kdy nemáme mrtvý tah. Pokud máme problém s regenerací toho úchopu, můžeme zařadit ve dnech toho mrtvého tahu. Jo, ale zase tam už budeme trošičku unavení po tom mrtvém tahu, tak už nemusí vlastně ten úchop dostávat, řekněme, tolik práce, kolik by potřeboval. Nicméně je to individuální preference. Někdo raději trénuje úchop společně s tím mrtvým tahem, někdo jej raději trénuje potom v oddělený den. Záleží opravdu na tom, jak máme organizovaný trénink a co nám vyhovuje. Důležité je zde podotknout, to těžké držení činky v kleci vlastně spočívá v tom, že si nastavíme činku opravdu těsně pod tu konečnou pozici toho mrtvého tahu. Jo, to znamená třeba do horní tří čtvrtiny těch stehen, kdy už jsme skoro úplně u toho dotahu, pouze zvedneme, řekněme, 2-3 cm potom činku z těch zarážek, jo, a tam se snažíme držet pro těch 5 až 30 vteřin. Jo, není to tak, že bychom tahali celou činku vlastně z té země jako mrtvý tah. Tomu nám slouží vlastně ta metoda předtím, jo, kdy na konci každého opakování máme 5 až 10 vteřin výdrž. Zde opravdu nastavit skoro až po ten lockout nebo pro tu dotaženou pozici a můžeme držet 5 až nebo 30 vteřin a postupně ubíráme na těch 5 vteřin. Takže tohle byla specifická síla, vlastně trénink té specifické síly úchopu, především potom pro ty trojbojaře. Strongmeni jsou v podstatě to samé s tím, že trénujeme vlastně s tím specifickým nářadím, který budeme používat na té soutěži. Co se potom týká tréninku té obecné síly, tak zde už zase tu obecnou sílu můžou používat všichni. Určitě ji můžou používat jak powerlifteři, tak strongmeni. Zase používáme zde velké variace vlastně úchopu. Jo, spočívá to v tom, že netrénujeme pouze specificky s tím nářadím, které budeme používat na soutěži, jo, protože když tam jsou třeba ti nesiloví sportovci nebo kondiční sportovci, řekněme, že se dostaneme do situací, kdy my musíme soupeře například v bojovém sportu uchopit pokaždé jinak, není to vždycky stejný úchop. Jo. Potom v běžném životě, když chceme mít silnější úchop, pokaždé zvedáme nějaký jiný předmět, jo, takže chceme mít vlastně sílu v různých tvarech těch předmětů, které my, nebo na kterých třeba my provádíme to zlepšení toho úchopu nebo síly toho úchopu. Jo, to znamená, že můžeme víceméně používat od jednoruček přes osy, můžeme používat kettlebelly, můžeme používat ručník, můžeme normálně viset na hrazdě, jo, můžeme používat nějaké, jsou určitě granátové úchopy, jo, jednoduše jo, kulatý předmět můžeme držet. Vím, že Honza Krasinský měl videa na úchopy a má, myslím, k dostání nějaké různé variace těch předmětů, které, s kterými se dá trénovat vlastně ten úchop. Jo, takže všechny tyto způsoby můžeme využívat. Můžeme využívat také třeba fat grips, jo, jednoduše nějaké tlustší gumové úchopy, které navlekneme na tu jednoličku, můžeme s nimi můžeme používat pro nějaké přítahy, můžeme používat pro zhyby. Jo, takže můžeme vlastně takhle nespecificky trénovat ten úchop pomocí různých vlastně těch cviků s různými vlastně těmi implementy. Důležité vlastně potom je, že určitě zařazujeme trénink bez trhaček. Jo, z toho to i vyplývá. Pokud máme potom různé doplňkové cviky, například na záda, přitahy, jednoručky a tak dále, tak se snažíme vlastně všechno absolvovat bez těch trhaček. Jo, především zhyby a tak dále. Samozřejmě, pokud nám teď jde o to, abychom vybudovali sílu zad a nebyli jsme limitováni tím úchopem, tak určitě můžeme třeba absolvovat zase stejně jako v případě toho mrtvého tahu polovinu sérií bez trhaček, abychom vlastně trénovali ten náš úchop, a polovinu sérií potom, když jdeme na nějakou těžší váhu, tak můžeme absolvovat s trhačkami. Jo, já třeba potom se snažím všechny vlastní cviky, které jsou určené na horní část zad, trénovat úplně bez trhaček. Cviky, jako jsou třeba těžké přítahy v předklonu, kde mi jde především o to, abych zasáhl také jíždě spodní část zad, nejenom vlastně tu horní část zad, a používám třeba těžší váhu s cheatingem, tak na tyhle série si opravdu trhačky beru. Nicméně všechny ostatní cviky, ať se to potom týká i držení jednoruček během nějakých split dřepů, bulharských dřepů, tak se snažím absolvovat právě bez trhaček tak, abych trénoval ten úchop. Jo, samozřejmě můžeme použít, já už jsem říkal, například ty fat gripy, nicméně je třeba počítat s tím, že když použijeme fat gripy, tak to sníží vlastně tu váhu, kterou můžeme používat, jo, na ta záda. Jo, takže tohle je třeba vzít potom v úvahu, a pokud vlastně třeba absolvujeme s těma fat gripama dvě série, tak pak, abychom třeba docílili maximální stimulace ještě svalstva těch zad, tak můžeme použít další dvě série bez těch
fat gripu, tak abychom získali něco do síly toho úchopu, ale tak abychom také získali ještě o něco více na rozvoji vlastně svalstva těch zad. Takže je třeba potom s tím tímto způsobem manipulovat. Důležitá ještě jedna věc je ta, a to provádět různé variace extenze prstů. Existují takové kroužky nebo návleky na prsty, gumové, které následně roztahujeme. Jo, všechny vlastně variace těch úkopů, které zde jsme vyjmenovali, tak spočívají v tom, že vlastně prsty se snaží svírat nějaký předmět, jo, a vlastně tady ty extenze, ty kroužky jsou přesný opak, jo, to znamená, že se snažíme o ty extenzory nebo o extenze těch prstů posilujeme natahovače, extenzory těch prstů oproti vlastně pouze tomu, že ty prsty jdou do flexe. Jo, kdybychom se tomu nevěnovali, řekněme tady tomuhle v úvozovkách kompenzačnímu cvičení, může vzniknout nějaká disbalance, nerovnováha a může nás potom vlastně dojít k tomu, že budeme mít problémy s golfovým loktem. Jo, takže na toto dávat pozor, snažit se zařadit nějaké variace extenze těch prstů, například s tím gumovým kroužkem, nebo potom můžeme dát jednoduše ruku třeba do nějakého kyblíku s pískem a můžeme se tam snažit roztahovat vlastně ty prsty proti tomu písku a tím pádem posilujeme taky ty extenzory a budeme mít, nebo měli bychom mít vyvážený vlastně rozvoj těch svalů, které se potom starají o to natažení těch prstů a zase o tu flexi těch prstů. Takže tohle by bylo něco k té obecné síle. Teďka my si ještě, nebo co vlastně teďka udělám, tak je to, že jsem vybral nějaké čtyři úvodská netradiční cviky na ten úchop, které my můžeme zařadit do toho našeho tréninku, tak zase, abychom rozvíjeli sílu toho úchopu, ale současně s tím třeba rozvíjeli také sílu středu těla nebo sílu zad. Jo, máme tady čtyři cviky. První, tam máme suitcase deadlift, druhý pinch grip plate hold, třetí zhyby na ručníku a čtvrtý vlastně kettlebell inverted rows, obrácené přítahy s kettlebellem. Každý z těch cviků si teďka ukážeme a řekneme vlastně, pro jaký časový interval, po případě pro kolik opakování je můžeme provádět. Takže teďka už se podíváme na ty speciální cviky. První ze speciálních cviků, který zde máme, se jmenuje suitcase deadlift. Je to obdobný cvik, jako kdybychom prováděli farmářskou chůzi s jednoličkou, nicméně zde budeme stát akorát na místě a budeme držet osu. Stoupneme si zhruba do prostřed osy, dáme na ní kotouče, potom půjdeme stejně, jako kdybychom prováděli mrtvý tah, to znamená zatlačíme kyčel vzad, zpevníme trup, chytneme osu víceméně v prostřed, nadechneme, zpevníme, zvedneme, budeme držet osu pod nějaký stanovený časový interval. Můžeme postupovat stejně jako u těžkých držení osy v pleci, to znamená první týden třeba 30 vteřin a potom můžeme každý týden ubírat 5 vteřin, až se dostaneme na držení osy pro 5 vteřin. Tohle byl první cvik. Druhý cvik, který máme, je pinch grip plate hold. Jednoduše půjdeme zde ke kotoučům, které máme nachystané, a v podstatě cvik spočívá v tom, že vezmeme dva kotouče k sobě, po případě potom, pokud bychom drželi pouze mezi dvěma prsty, můžeme vzít klidně jenom jeden kotouč. A následně, jak nadržíme ty kotouče, jednoduše se snažíme co nejvíce stisknout mezi prsty. Cvik tedy vypadá následovně, dáme si k sobě třeba pětky nebo desítky, chytneme jednoduše a držíme kotouče po nějaký zase stanovený časový interval. Můžeme použít druhou ruku, držíme. Samozřejmě postupujeme postupně, můžeme začít od lehčích kotoučů a delší časy, až se dostaneme k těžším kotoučům kratší časy. Jak už jsem naznačil, můžeme držet kotouče jak vlastně všemi prsty, tak taky můžeme držet kotouče pouze jedním nebo dvěma prsty, což byla oblíbená metoda třeba Eda Cowena. To znamená, vezmeme si nějaké lehčí kotouče a můžeme je držet, řekněme, jenom mezi třemi prsty nebo pouze mezi dvěma prsty, po případě můžeme klidně držet jenom mezi palcem a malíčkem, zase budeme potřebovat něco lehčí kotouč. Postup je stejný jako například u toho suitcase deadliftu, to znamená, můžeme začínat na těch dalších časových intervalech a postupně se propracovat na kratší časové intervaly a těžší váhy. Třetí cvik, který máme, jsou zhyby na ručníku. Jednoduše, když budeme provádět trénink zhyby, tak si zaklec místo nějakého, řekněme, úchopu, který tam máme neutrální, nadhmat, podhmat, zahákneme za hrazdu ručník a budeme provádět zhyby na ručníku. Jednoduše
chytneme ručník. Pro ty, co jsou trošičku těžší, například na 100 kg, tak můžeme použít klidně dva ručníky, protože jeden ručník by mohl prasknout, záleží na tuhosti toho ručníku. Jednoduše chytneme ručník, budeme se držet, zpevníme. Provádíme přítahy na ručníku. Zase můžeme zvolit libovolný počet opakování, můžeme začínat pouze s vlastní vahou, po případě potom můžeme klidně používat přidanou zátěž za opasek. Kdybychom chtěli cvik regresovat, můžeme použít obrácené přítahy, to znamená, že ručník bychom pouze dali zde za osu a prováděli bychom obrácené přítahy vlastně na ručníku na ose. To znamená, že by to vypadalo takto. Chytli bychom ručník a provádíme obrácené přítahy na ručníku. Poslední ze speciálních cviků, který zde máme, je kettlebell inverted rows, to znamená obrácené přítahy s kettlebellem. Je to podobný princip, jako když jsme měli zde s ručníkem, pouze vlastně držíme kettlebell. Lehčí varianta je ta, že chytneme vlastně kettlebell takto za oba, nebo za obě dlaně. Přitahujeme se vlastně k tomu kettlebellu. Druhá varianta, těžší, kterou můžeme udělat, je potom varianta, kdy se přitahujeme pouze jednou rukou. To znamená, že jdeme dále, držíme kettlebell, provádíme přítahy takto jednou rukou. Zase záleží na tom, jak jsme silní, můžeme provádět cvik bez zátěže, po případě můžeme si přidat nějakou váhu třeba v podobě zátěžové vesty. Takže tohle byly 4 speciální cviky, tohle už je pro dnešní video všechno. Pokud se vám video líbilo, dejte prosím like, nezapomeňte navštívit ironworthers.cz. V e-shopu máme k dostání tréninkové programy, webinář organizace silového tréninku, knihu základních tréninkových metod Iron Worthers a taky náš powerlifting klub. Powerlifting klub, probíhá tam celoroční programming pro zlepšení síly na dřepu, benchpressu a mrtvém tahu, společně zase s nějakými tréninky mobility, rozcvičením a samozřejmě také s důrazem na udržení atletické stránky a rozvoji svalové hmoty. Nezapomeňte prosím taky navštívit stránky našich sponzorů cbdpharma.cz, kvalitní konopné produkty, pokud máte zájem o CBD olej, konopnou mouku, makovou mouku a tak dále, běžte na cbdpharma.cz. Mají také poradnu, kdybyste měli zájem o to vlastně, jak dávkovat CBD kapky, tak jim můžete napsat, oni vám vlastně zdarma poradí to, jak máte kapky dávat. Popřípadě se podívejte také na naše video, kde máme právě rozhovor o tom, jak kapky můžete dávkovat. Dám vám video zase na konec tohoto videa do odkazu. A suprex.cz, kvalitní doplňky stravy, proteiny, aminokyseliny, BCAA a tak dále. Tohle už je všechno pro dnešní video, mějte se hezky a u dalšího se uvidíme. Ahoj!